Jeden, dva, tři, zkouška. Zkouška. Všechno funguje výborně, nazdar lidi, tady Peky. Vítám vás na mém kanále, kde hrajeme Jedi Knight, Jedi Academy. Minule jsme docela udělali progres, stal se z nás rytíř Jedi. A vypravili jsme se tady na tu misi, kde musíme co? Kde musíme vyšplhat až nahoru na věž. A to je úplně perfektní, moc se mi to líbí. Takováhle scenérie. Tadyhle asi musíme jít. A už minula máme pěkně dva meče. A máme tenhle ten úžasný vysoký jump. To úplně miluju tohle. Tak se na to jdem podívat. Koho zabijem jako první? A video. Co to bylo? Co to bylo? Tady nějaký reaktor, hele. Není to secret area? Ale jo, nějakou šanci malou mám. Doplníme zdraví. Není nic zajímavého. Jdeme dál. Nogri. How did they get here? Nějaká rasa Nogri. Imperials. Now I have to destroy that thing. Aha. Zajímavý. Ale vypadá to, že si neubližujou. Čekaj asi na mě. Ale, taky zabili. Tak půjdeme jako první tady. Ježiši. Pilot. To je fakt zajímavý, co se tady děje. Jdeme dál. Nahoru? Ne, já jsem chtěl nahoru. Ať to prolítnu. Nezůstal tu někdo? No tak. Tady nějak páčky. Tady s tím asi nic nepůjde udělat. Tady to můžu stisknout. O, teď můžu jít do větráku. Ještě se porozvinu tady. Tady nic. Takže se vracíme zpátky nahoru. A zkusíme skočit do větráku. Aha. Tak a nahoru, prosím. Tak spadni do reaktoru.
Excellent. Vlado, tam bych nechtěl spadnout. Tudy jsem přišli. Dáme tudy, jediná cesta vede. Vede sem. A nic. Kde tu zůstal někdo? Ježiši, ne, ne! On mě už krtil. Kde jsem to skončil? Tady. No vidíš, to ještě jde. Se ozdravíme. Dobrý. No jo, pojďte kluci. Tam jsou nějaký dva Jedi. Nebo Jedi, jak se jmenují ty, kteří nejsou Jedi a jsou zlí. Ale mají taky moc. No vidíš to. Hele, to je dobrý. Pokračujeme dál. Checkpoint. Výborně. Pojď, pojď. Jo. To ušlo, ne? No vidíš, jsem si pustil tamhle nějaký borec. A to je jako bosák, jo? Že má takhle ten status bar nad sebou. Ne! Ty vado, ten mi dal. A tamhle vidím hejzlika. Počkáme, až nám vyprší sense, to je ten smysl, který teď mám puštěný. A vpravo mi už nabíhá síla. Pak to uložíme a jdem na něj. Tak, to by mohlo stačit. Vyléčit se potřebuji. Mě docela dost umrel. Ty vado. Že by dostal? Dostal za vyučenou. F12, vyléčit. Nemám rád souboje s mečem. Sakra. Uložíme a jdem na to. Jo, a tenhle misi je dobrý, jak to je přímo čarý. Že tu nemusím nic hledat. To se mi líbí. Vždycky ho schodit hajzlíka. Víš, proč je rád skazuju? Protože s nima nerad bojuju. Hej, tady něco je. Tady chybí most.
Jo, nejdřív, když jsem si dával bodíky do té schopnosti blesku, tak jsem z toho byl zklamaný, ale když ten blesk umí schazovat dolů, tak jsem jako hodně rád. Tak pojď. Něco pro tebe mám, kamaráde. Jo. You can't hide forever. Tak, odkud jsem přišel? Teď vůbec nevím, odkud jsem přišel. Tady jsme to nějak oběhli asi. No jo, už to vím. Tady si můžu doplnit zelený. A jdem se podívat nahoru. Hlavně, aby tu nebyl žádný mečoun. No. Další. No. Vyléčíme a jdem na ně. Neříkej, že tu jsou další. Ne. Ty bogy, ne. Ne, ne. Jde po něm. Necháme tu bej. A je to. Pak bojování. Let's see how good you are. Darth Vader used many Nobri's assassins and bodyguards. We think Vader ordered the Nobri to wipe out the Yularens and guard the cloaking device. Now that the device is destroyed, Darth Vader objednal ty Nobri. The remaining Nobri have been picked up and returned home. We haven't received any new reports about cult activity in the last few days, but I don't think they've decided to go into hiding. They must be close to completing their plan. Takže další mise. Force Theft Investigation. Já to odkliknu, ale hrát to dneska už nebudu. Necháme se to na příště. Rush disappeared near Biss, and it's too dangerous for anyone. Co vylepšíme? Tak zkusíme tohle. Chytce ještě tohle.
Tak, skúsime tohle. Budem absorbovať jejich sílu. I don't sense the dark side here, Kyle. Me neither. That's not good. Tavion must have been here already. An Imperial Dreadnought. I'm gonna get us out of here. They've got a tractor beam on us. I can't break free. Okay, here's the plan. I served on one of these ships back in my Imperial days. You disable the tractor beam, and I'll trigger the ship's self-destruct. Ready? Ready as I'll ever be. Tak. Uložíme si to. A já vám moc krát děkuju za sledování. A budu se těšit zase u příštího dílu, ve kterým si dojedeme tato misi. Mějte se pěkně a čau.